A zdravím vás opět u Battlefielda 3, slovy 3, tedy Battlefielda 3, B, A, T, T, L, E, I, F, D, E, něco, 3, tak, prostě tak, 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 tak. Minule jsme skončili tady, deaktivovali jsme tu bombu a co následovalo předtím, krom toho, že jsme si na hru, nebo respektive já si na hru razantně a šmakozně a šťavňatě postěžoval, tak jsme prošli vláčkem, kde nás praštili do hlavy, tudíž jsme upadli a potom jsme se ocitli tady u operace Shadowbroker, kde jsme postříleli pár tupých nepřátel, prošli jsme pár tupými skripty a už si zase stěžuju, vynikající, nevadí, každopádně jdeme ven, protože tam se vede nějaká válka. Takže doufám, že nechcípnu, že neumřu a že budeme moci plynule a bez problému pokračovat dál. Jsem jak Santa Claus. Jak nadrbaný Santa Claus takzvaně. O, bože ne! Sluneční světlo. Sluneční světlo, mně se to zdá hrozně nahle zase. Ten zvuk, Honzíku. Ty blbečku. Míň to chci, míň ještě, třeba takhle, tak. Samozřejmě, že chci uložit nastavení. Co je to za otázku, pro boha živýho? Uhni. Au. Jo, ne, to není můj, ten nepřítel, dobře, ok. Tam je další. Kde jste, kucí? Kde jste? Ukažte se, nebojte se, já vám neublížím. Pojďte. Tamhle další mrtvý. Ne, já asi budu brzo mrtvý zase, ne. Když se mě nadělají cedník, bože. Já ho neviděl, já se omlouvám, já ho fakt neviděl. Já to musím udělat trošičku jinak, já nebudu chodit nahoru, protože nahoře jsem úplně strašně moc na ráně. Dole nejsem na ráně, možná, že jsou tak neskriptovaní, aby stříleli jenom nahoru a ne dolů, uvidíme. Za tenhle fail se vám omlouvám, zase budeme muset jít tady botat, no samozřejmě, ovšem, samozřejmě ano. Vynikající, výživné. Já si neměl dávat střední obtížnost, je ta obtížnost nějak teď se snížit, asi ne, to bych byl asi naivní, kdybych si myslel, že ta. Jo, normální, no samozřejmě, Honzíček si myslel, že je drsňáček, tak musel si dát střední obtížnost, normální obtížnost, ne jednoduchou nebo snadnou. Samozřejmě. Zakopnul si, ty taky. Viděli jste, oni zakopli? Normálně oni zakopli. Já to viděl. Já ona je viděl, jak zakopli. Já je nevidím, já je vůbec nevidím prostě, oni se nějak cheatujou nebo co, tamhle, jo, o tomhle tom vím. Pod těma schodama už je mrtvej. Tam by měl být další. Ne, toho už zabili pravděpodobně. Já nechci spustit nějaký posraný skript nějakým MG. Já tam nechci, by mě zabili, rozumíte tomu? Aha, když tam nepůjdu nahoru, tak oni nepůjdou nepřátelé, nespustí se skript, dobře. Tak já tam půjdu, ta se chcípnu, jo? Dobře, jo? To mi chcete říct? Kurník, jak se lehnu takhle. To je vtip, ne? To je vtip. Jak to? No ale já tam nechci jít nahoru. Ty tomu nerozumíš, ty jedna vylízaná hro. Já tam prostě nahoře bejt nechci. Já chci být dole a čistit to dole. Já nechci být nahoře. Plišovej mé ďávle. To bude fail, no ty ve, že jsem se do toho vůbec pouštěl. Ale. Ne, myš tady se mi motá. Do gulí. Do mých chlupatých gulí pochopitelně, nějak by se nemotala, že jo? Já toto mil za hovínka, do prdele, fix. Já jsem takový debil. Já jsem takovej debil. Tamhle chlápek bude, vylez. Ne, dobře, OK. Ne. Tyhle ty zase zakopnou, ne? Tady ty dva. Jo, zakopli už, vynikající. Já tomu nedokážu prostě dobře porozumět. Já se vám omlouvám, ale... Nedokážu porozumět dvěma věcem. Proč to hraju? Proč tohle tu hru hraju? A proč je tak na palici? Proč je tak vylízaná, tak debilní? Jo? Teď přiletí zase raketa, ne? Co? Ne? Tak to jsem šokován teda. Kde jste kucí? Tamhle. Kam jdeš? Ne, au. Je, tady je to holý, tady mě nemá co chránit, pomoc. Ja. Přebij, ale dělej, neloudej se, dělej engine, přebíjej, tak super. Ano tak. To se po nás nebude střílet raketama, to se nesluší, to tě naučili doma, maminka? Že
střílet raketama není pěkné. Šup, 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 mrtvej. Kam vy běžíte? Au. Šajze. Wow, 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 wow. Kucí, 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 ne, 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 ne. Ne, už zase. Pane bože, to je hrozný. Ne, nepřebíjej, ne, to jsem to proved. Každopádně už by měl být konec. Na tohle přestává nějak bavit. To je podpora, nebo to ne? To není moje autíčko, že ne? Dostaneme se ke kulometu, dobře. Dostaneme se ke kulometu, pokud na nás něco nespadne. Třeba nějaká raketa nebo něco takového, že? Au, jo, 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 nestřelejte mě, do boku ne. Můžu stát? OK. Nahoru. Šup. A střílíme. Ne. O, co se to děje? Je. Zemětřas. To je zemětřas! Jau. Budu mít velkou bouli asi teďko. Budu mít bouličku jako bradavičku na mým zadku. Hnusnou bradavici na prdeli. Chlupatou. Ne, to není bradavice, počkej. To jsem rase z paštíku asi. Ne, pomluvám se, to bylo trapný. Honzo. Ty jsi zase nějaký, nevím co jsi, ale asi nejsi při smyslech úplně, Honzo, viď? No. Mise Revolta. No, to bude zajímavý ještě. Mise Revolta, aha, už si vzpomínám. Na tuto misi, ano. Teď budu přeskočit, nezájem. A teď budu ticho. Na chviličku. Jen na chviličku budu ticho. On the other hand, I have a better idea. I let you choose. Choose what? Oh, come on. What is it? Live or die. Live or die, mister. Imshi! Proč jsem byl tak potichu? No protože ten zvuk je naprosto boží, ne? Ale to je tak všechno, co je na tom boží. Bohužel. Vidíte, spadnul na nás barák. Ale to vůbec nevadí prostě. Ježišmara, oklepem se, sundáme ze sebe trosky a jdeme dál, že ano. To je super, takže můžeme jít dál. Už jsem slyšel pár lidí, jak tady mluví o nasvícení té hry. Jak je úplně úžasný, jak je to realistický, ale podle mě je to hezký sice. To jako fakt že jo, ale někdy je to až moc přehnaný podle mýho teda. A někdy úplně víte ty efekty, je to... Nevím, třeba co jsou takový ty kroužky, jaký ty, co to je, to takový ten nesmysl na obrazovce. To vypadá, jak bych tam měl nějakou špínu, jako bych si poprskal obrazovku, víte to. Jo, tak to mi přijde takový divný jako no. Jako kdybych tam hodil smrkanec na můj krásný monitor. A to jako se mi vůbec nelíbí. Já mám rád svůj monitor, abych na něj nikdy nesmrkal. Ach jo. Je, ahoj. Asi tady, čekej, se podrbu na rameni, tak... Můžu jít dál? Jo. Tam je pán. Asi bych si měl lehnout, co? To není úplně od věci. No, dobře, tak jo, vyšmejdi. Nevidíte mě? Vůbec mě nevidíte. Nejsem tady. Tyjo, to je hodně rychlá rada. To mi taky došlo, že bych měl zalehnout. A napadlo mě to dřív než tu hru? Jsem chytřejší než hra. Než ta hra. Battlefield 3, to je ale hustý, co?
Teď bude, teď následuje velký hustý skript. Epický boj s myšákem a Jerry, nech mě bejt, nekousej, jo. promiň, běž si za nebíčkem k Tomovi. já toto vážně nemůžu, já jsem nechtěl. Mě zajímalo, co by se stalo, kdybych tu myš nezmáčk, jako to by mě zakousla, jako to by mě ukousla hlavu, nebo co by se stalo, já ani nevím. Zkoušet tohle každopádně nebudu teda, jako to. To by asi nebylo dobrý, to bych musel jít od začátku a to už nemám náladičku, hele. Pane! Bolí vás to. Jo, yeah, kucí, ahoj. Měl zbraň u sebe? Tak měl u sebe tu zbraň nebo? Jo, já už ji mám, dobrý, super, tak jo. Tak to je fajn. Ahoj, hrajete si na schovávanou ve tmě, kucí. Jo, ta hra s těma světlama je super. Ty světla obstarává nějaký engine, teďko nějaký, nevybavuju si jeho jméno. Každopádně do Frostbite engineu se jako perfektně hodí. To jsem tak slyšel. Ale je to samostatný nějaký, nevím jestli engine nebo prostě nějaká futureka technologická, která se prostě může vecpat do jakýkoliv engineu v podstatě. Co jsem viděl, tak pár, nebo ne, myslím, že to bylo i v Crysis 3, tenhle ten engine s těma světlama, nejsem si úplně jistý. Každopádně, jdeme dále. To je na tom to nejpodstatnější. Máme, teď nevím, jestli si mám sebrat tady AK. Tohle AK. Ne, Erko, prosím tě, jsem zvyklý z Fko, že z Mass Effectu. Fko, mezerník, počkej. Kam zmizel ten druhej? To jako se vypařil? Nebo... Kurňa, kde je ten malej parchant? Výborně, jak si mě všimli, to je fakt žužo. Tyjo, já jsem si chtěl zčeknout, co to je za zbraň, ona ta první zbraň zmizela, proč? Ježišmarja. Ani v Quakeovi nemizely zbraně. Ani v Doomovi. Ale tady to mizí. Proč? Co je tohle? Čekej, moment, možná to bude lepší. Nevyrušujte mě, nevidíte, že mám dilema. Jakou zbraň se sebrat? To je brokovnice, že jo? Jo. To jsem se asi nevybral úplně dobře, ale tak budiš. Ne, to jsem si nevybral opravdu vůbec dobře. Jo, aha! Tak počkej, jak to že... Wow. Tak to jo, už jsem myslel, že mi zmizela ta zbraň. To je dobře, to je fajn. Jsem si nevšiml, že jsem ji sebral předtím teda. Vlastně tam můžete mít vlastně, jasně, já jsem měl jednu zbraň, jasný. Jsem zapomněl, že tady, OK. Tak jo. Tak v tom případě se vám omlouvám. Za drobné vyrušení a zdržení. Každopádně nevím, jestli tuhle tu misi dodělám celou, protože ještě hodlám nahrát dneska multiplayer. Co-op. Našel jsem někoho ochotného, kdo je se mnou. Kdo má se mnou ty koule odvahu nahrávat. Což je velice super. Pro mě teda osobně, protože rád už bych ten co-op konečně donatočil. Protože zbylí dva hošani, kterými jsem nahrával, už nejsou momentálně k dispozici, takže... Musím najít někoho náhradního. Ale, podívejte se. Šup! No, pěkné, au, jo, tohle není už pěkné, lehni si. Jasný, cvičíme si, oni to do nás pšiu, ale přesto si tady cvičíme, ano. Spartakiádu, výborně, já jsem takový střevo, au. Wow. Klídek, hošani. Ty umři. Říkám umři, ty taky, a nekoukej na mě. Nebo ti vylezou oči z důlku, ty. Ahoj pánové, přišli jste na party. Nesviť na mě tím nesmyslem. Nepřekážej mi, sakra. Ne. To byl pofous. Tak. Super. Žužo. Jau, sakra, ty hodně přesně mířej, parkanti. Nemám přebyto, přebij si Honziku, tak. Musím si dát na to dávat bacha, musím si hlídat munici a... Sakra, co se děje, proč nechceš zabít?
No konečně, to ti to trvalo. Musím si hlídat munici a samozřejmě být obezřetný trošku, protože mám tu střední obtížnost, že jo, a nerad bych... Cože? Kde ty ses tady vzal? Co to bylo zase? Do psích náušnic, ale co to? Proč? Ale ne... No jasný, tady odtaď zase. Ježišmar. To je tak debilní. Vždyť jsem ho tam neviděl, on se tam spavnul, nebo jsem ho neviděl, nebo... Viděli jste ho tam? Toho, to zakuklený střevo. Ty vole, no, tak to mě teda potěšilo, to vám povím. Ty se zase rozestoupí na stejné místo, jako byly předtím, takže už vím teoreticky, kde jsou. Tady budou dva nebo tři vlastně de facto, že jo? Jo. Jeden, jo. Teď se hoděj granát, ne? Jo, hoděj. Na zem, tak. Sakra, jsem omlouvám, ale já ho tam fakt neviděl, toho zakuklence přiblblenýho. Přiblblýho, ne přiblblenýho, to je, co to je za slovo? Si vymýšlím nějaký svoje vlastní slova, ty vel. To je fakt super, za chviličku asi přijde. Ne, dobrý, OK. Každopádně, až dokončím tuhle pasáž, tak se s vámi asi rozloučím. Jestli mi to pro dnešek stačilo, já to nebudu dělat na mise. Chtěl jsem to původně dělat na mise, ale... Jak si se to lehce... Jau, nebouchej u mě granáte. Jak si se to lehce zkomplikovalo tím, že jsem... Že jsem vlastně hned v té misi ve vlaku, v té první misi to nestopnul, což jsem asi měl. Tak kde byl ten kamarád? Já jsem byl... Hele, byl jsem tady takhle. Tady nikdo nebyl. Byl jsem tady takhle, chtěl jsem si vzít munici a najednou člech a bylo po mně jako. To jsem nepochopil. Vůbec jako. A teď nikdo nikde jako. Co to jako mělo být zase za maníry, ty. Tady jsem byl a najednou. To je zvláštní. Asi nějaký duch. Asi nějaký zlej duch. Majkucí. Já jsem chytrej, ne, lehni. Tak. Žužo, super. Tak jo. Jau. Můžeme se naklánět? Nemůžeme? Nebo nějak můžeme možná, ale já už si nepamatuju jak. Čau. Ty tak hezky povídáš, to jsi povídal. Něco svýmu kamarádovi, aby se schoval za to auto. To jsi mu blbě poradil teda. Autobus, hezký, tak jdeme k autobusu. Autobus plný školní autobus plný mrtvých dětí? Ne. Škoda. Tak. Trošku nám to tady bouchlo, ale to vůbec nevadí. Je. Uvítací výbor. Ano tak. Já jsem ti neukradl kočku, vole. Ne, nebo co jsi to mlel? Jsem rozuměl, něco jako kočka, něco. Ruština je velice zvláštní jazyk, jestli teda mluví rusky, myslím, že jo. Nerad bych vypadal jako idiot. Hezký. Hapala, máchale, spadlo ti to, seber to. Asi vítr, ne? Jo, to bude asi vítr, ano, určitě, to byl určitě vítr. Otevři. Tak. Vlastně de facto se vlastně vracíme, že jo, tady jsme šli minule, když byl den, že jo, tak jsme tudy šli takhle tou ulicí. Vlastně jdeme tou samou trasou akrát v obráceně, to je co, panejčku. Tady by měl být kámoš brzo, takže to asi ukončím, u kámoše to ukončím, každopádně přesuňte se, no už jsem se přesunul, tak co mám dělat, zmáčknout, ok. Děkuji, jsi mi to dovolil. A tady bude překvápko. Ahoj. Ahoj. Já tebe ne, prosím ty. Jsi hrozně protivnej. Máš držku jako moje špinavá, chlupatá, bejerovitá hřiť. Fuj. Nevím, kdy bude konec. Teďkon by měl být konec už nikdy teď. Opravdu nikdy teď. A pokud ne, tak... Každopádně toto tady... Moment, já se podívám na hodiny. Jo, tak to já myslím akorát. Já to tady ukončím. S vámi se rozloučím. Poděkuji vám za pozornost a u dalšího partíku Battlefielda...
nebo u toho koopu, jak jsem slíbil. Se uvidíme zase někdy. Ahoj, čau.